Dobré ráno. Tak to vypadá začátek každého pracovního dne. Přivítám se svými zaměstnanci, políbím svoji sekretářku a odcházím ke svému pracovnímu stolečku, kde mám již připravenou čerstvě uvařenou tureckou kávu a spolu s ekonomem začínáme řešit první pracovní problémy. S tátou se tu sejdeme jako první, já uvařím kávu. Bez toho si neumím představit, že bychom začali den. Potom se podíváme, kolik nám včera přišlo peněz a co máme dneska platit. Přijdou děti pozdravit se s dědou na cestě do školy a už vlastně se můžeme potom rozejít každý po své práci. Zhruba před 20 lety, když jsme začínali s distribucí zdravotnického materiálu, tak převládaly stomatologická zařízení a materiály. Postupně se to vyprofilovalo do dnešní podoby, kdy převládají inkontinentní pomůcky. V logu máme delfínka. Nesouvisí to příliš s medicínou, to uznávám, ale dělali jsme si soutěž mezi zaměstnanci na logo firemní a zvítězil tento návrh jako symbol inteligence a slušnosti a nepotopitelnosti. Byť je sídlo firmy v Náchodě, tak gro činnosti je tady v Litomyšli v této budově. Jednak tady sídlí odbytové oddělení na distribuci zdravotnického materiálu, jednak tady je hlavní ekonom firmy a jednak tady sídlí i obchodní ředitel, a protože máme několik spolupracovníků po celé České republice, tak ta Litomyšl jako město je ideálně vprostřed České republiky, takže všichni naši zaměstnanci mají zhruba stejnou vzdálenost do tohoto sídla. V tomto areálu jsme ho využili ještě jako veterinární pracoviště, takovou menší kliniku, jelikož syn a snacha se věnují více jak 10 let oboru veterinárnímu, takže mají tady docela slušně vybudovanou praxi. Jako firma máme zhruba 50 zaměstnanců. V roce 2012 byly tržby 150 milionů korun přibližně. Je tvrdohlavej, je takovej jako prostě ví, co chce. A i milej dokáže být. Všechno musí mít perfektní, takový prostě všechno musí mít na svém místě, tak jak je na to zvyklý, prostě to i kluky k tomu takhle jako vede, nebo vedl. Táta to je v podstatě člověk, který má takový široký srdce, bych řekl, nebo takový opravdu dobrosrdečný a má prostě hroznou potřebu se rozdat pro spousta lidí. Jo. Takže když se k němu lidi chovají dobře, tak on je v podstatě schopný to velkorysým způsobem opětovat. Jo. Řekl bych, že asi takovou největší tu chybu má v tom, z mýho pohledu teda, že nerad řeší nějaký právě problémy s lidma a nerad prostě vyvolává konflikty i za cenu toho, že se tím bude užírat sám, ale než aby naštval někoho druhého, tak prostě se radši obětuje a nechá to v sobě tak nějak. Je spíš introvert, emoce nedává moc najevo. Například si vybavuju, když mu umřela sestra, tak neměl potřebu, nebo nevím, jestli měl potřebu, ale nešel si s námi o tom pohovořit. Držel to v sobě. Stejně jako jsem ho nikdy neslyšel, že by si stěžoval na svůj handicap, tváří se, jako by neexistoval. Naopak spíš možná je o to ještě aktivnější. Pořád vymýšlí nové věci, je to vlastně vizionář. Ještě před revolucí vlastně nastoupil do medicamenty a tenkrát přišel z hůry příkaz, že se musí snížit zásoby, takže to nabízeli všude možně těmhletěm drobným podnikatelům, kdo by se tomu mohl věnovat. Muž za mnou přišel, jestli bych to nechtěla dělat a já jsem řekla, že jo.
aniž bych vůbec věděla, co to bude obnášet. To ono se začínalo v podstatě od začátku někdy od toho 93. 94. roku, což jsem chodil ještě na základní školu. To byly takové ty začátky, kdy samozřejmě každý chtěl začínat nějak s podnikáním, takže naši se na to vrhli takovým tím způsobem, že chodili normálně do práce, plus ještě po odpolednách a po večerech rozjížděli takový různý vedlejší aktivity a my jsme s bratrem jim v tom pomáhali v rámci našich možností. Takže ten nástup do té firmy byl takový pozvolný, že nebylo to nějakým násilím, nebo prostě, že by nám přikazovali naši musíte udělat tohle, ale bylo to víceméně opravdu takový, že jsme jakoby i chtěli pomáhat, aby jsme se tou součástí stali, protože naši se s náma vždycky nějak tak dělili o nějaké takové ty společné věci, takže jsme to brali tak nějak automaticky, že když jim pomůžeme, tak to bude nás všech. Z těch peněz, co jsme dostali od mých rodičů, tak to bylo první investice do podnikání. Já jsem nějak zvlášť extra podnikat nechtěl, jo? Že bych za každou cenu a musím a nemám se čím živit. A já jsem měl docela pohodový zaměstnání, slušně placený ve státním podniku, to zdravotnické zásobování, pak se to teda zprivatizovalo, stala se toho ta medikamenta, pak jsme říkali, tak co se tady budeme nervovat, tak odešli jsme z té firmy a udělali jsme si svoji firmu na distribuci léku. Nějak tak se nám začalo dařit a pak ty firmy vlastně fúzujou, kupujou se vzájemně, takže jsme využili takové docela jedny slušné nabídky v tom roce 99 a já jsem prostě z té firmy odešel s tím, že budu přemýšlet, co budu dělat. Prostě takovýmhle způsobem jsme do toho šli, jsme ještě říkali, nebudeme to nikomu moc říkat, kdyby se to nepovedlo. Ve chvíli, kdy opravdu tady bylo v té firmě několikrát úzko a byly špatné chvíle, tak on jedinej zachovával takovej ten klid, který všechny ostatní dal do takového klidu a pozitivní nálady, aby prostě tady nikdo nepropadnul depresím. Ale pak po těch 2 letech té veterinární klinice, kde jsem působil, tak se změnily prostě věci, že jsem odešel tam odsaď se svojí budoucí manželkou a tím se to všechno tak nějak nastartovalo. No. Takže pak teprve se trošku vykrystalizovalo to, že jsem začal v té firmě působit víc a víc a začal jsem se zasvěcovat do tajů toho vedení firmy a celkově prostě organizování práce a podobně. No. Ten proces toho předávání, toho vedení je takový pozvolný, že bych řekl, že aspoň i pro mě to má výhodu v tom, že se na to člověk dokáže nějakým způsobem adaptovat a zatím si myslím, že to nebude tak, že by otec úplně zmizel z firmy a odjel někde do teplých krajů a tam prostě si užíval jakoby důchodu. Nyní se nacházíme v menším skladu, kde skladujeme převážně výrobky dražší, náročnější na teplotní skladování a určené hlavně pro zdravotnické prodejny. Příkladem můžeme dát zdravotní punčochy kompresní při prevenci proti křečovým žílám. Můžeme dát kompresní gázové komprese, můžeme ukázat límce krční při poranění páteře. Dále jsou tady teploměry digitální a prostě veškeré tyto výrobky posíláme většinou přepravní službou do zdravotnických prodejen nebo i internetovým obchodem přímo zákazníkům. Nyní se nacházíme v našem největším objektu, to je logistické a skladovací centrum. Většinu výrobku tvoří 3 výrobci nebo zásobu. Každý z těch výrobců má veškerý sortiment pro inkontinentní pacienty. Uživatelé těchto pomůcek se většinou nachází v domovech důchodců a naším úkolem nebo prací je dostat tyto výrobky až k těmto klientům, včetně doplňkového sortimentu, což jsou i různé
ochranné a mycí prostředky speciálně vyvinuté pro staré lidi. Tak například toto je plena pro největší velikosti pacientů, toto je plena naopak pro nejmenší pacienty, měří se to podle objemu pasu. Podložky podnemocné jsou se savým účinkem, takže zabraňují průniku tekutiny na prostěradla, na lůžko. Máme 8 svých vlastních aut, které rozvážejí tyto výrobky a plenky do zhruba 150 domovů důchodců. Dále potom rozvážíme i pro zdravotnické prodejny, kam si chodí lidé jednotlivě. Jo, a ty vlastně máš taky nějakou prodejnu svoji? Máme taky svoji vlastní prodejnu zdravotnických potřeb v Litomyšli zhruba už 10 let. Lékárnu provozujeme 16. rokem. Vedlo mě k tomu, že jsem pracoval v té době ve firmě distribuující léky a lékárna byl logický pokračování distribuce. Postupně se nám navázaly další činnosti v této lékárně, takže dneska v podstatě lékárna je velice dobře vytížená. 18. srpna odjel do práce, to bylo taky takovýhle vedro a on jezdíval, aby nemusel jezdit vlakem, tak jezdíval do práce tenkrát na kole. Byla to shoda takových nešťastných okolností a náhod, že jsem na silnici první třídy v podstatě skončil pod kolí osobního auta se zhmožděnou a zlomenou páteří a omezením hybnosti. Prostě jak měl hlavu pořád takhle jako dolů sklopenou, tak si nevšiml, že tam stojí odstavený auto a všiml si ho, až když už prostě byl u něj, tak ho přelítnul a prostě spadl přímo na záda a prostě nemohl se hejbat. V tu chvíli jsem v podstatě nevnímal nic, než to, že ležím na teplé asfaltové silnici. A vzpomínám si, že první můj dotek byl rukou, jestli mám všechny zuby. V této chvíli vím, že to byla směšná záležitost, protože to, co mě čekalo po diagnóze, bylo daleko horší. V podstatě první lékař, který mě tam objevil, tak konstatoval poranění míchy a s tím následně spojené ochrnutí všech 4 končetin. Pak jsem byl odvezen do nemocnice v Litomyšli, kde po rentgenu konstatovali, co mi vlastně je, a následně byl převoz do nemocnice v Hradci Králové, kde jsem na lůžku neurochirurgické kliniky strávil asi 2 nebo 3 měsíce. Mně to ty lékaři řekli, že to nepřežije, protože vždycky, když se stane takovýhle úraz, tak říkali, že když ochrnete na půlku těla, tak prostě ten člověk přežije. Ale on měl ochrnutí křížem. A to tenkrát jako říkali, že to byl první případ, který přežil, že se to ještě předtím nikomu jako nestalo, nebo prostě, tak proto mě tenkrát jako takhle vyděsili, že to nepřežije a když to přežije, takže bude jako na vozejku, že se z toho nedostane. No tak asi víte, co to se mnou asi dělalo, když teda 2 děti se... Když 2. nebo 3. den po lékařských kontrolách bylo vidět malinké obnovení citlivosti prstů a pokud je citlivost v palci u nohy, tak je naděje, dá se říct, větší, protože mícha přerušená není. V tom případě byla pouze tím otokem od zlomeniny zhmožděná.
půl roku strávil po nemocnicích, po lázních a tak. A potom ještě i rehabilitační jako sestra jezdila k němu domů, k nám a rozcvičovala ho, masírovala, takže jako opravdu ten rok, přes rok to trvalo, než jako se opravdu mohl vrátit zpátky do běžného jako života. No. Zhruba po 2 měsících jsem se poprvé postavil na nohy, které mě v tu chvíli připomínaly bezvládná lana, protože jsem nedokázal vůbec pochopit, jak se dá s nohama pohybovat. Jen postupně díky péči rehabilitačních sester a lékařů se chůze podařila obnovit, ale s během a s běháním to v podstatě od té doby už nešlo vůbec. Mě třeba hrozně zaujalo, že on i přes ten handicap vůbec nedává najevo, že by ho měl. Jo? On vlastně chtěl dokázat to, on chtěl dosáhnout toho, že vlastně člověk s handicapem naopak by měl udělat víc ještě a jít ještě dál, než by měl normální zdravý člověk třeba udělat. Jo? A to si hrozně vážím toho. Vždycky, když už muž jednou už taky to chtěl jako zabalit nebo to, ale tak jsme se tak vzájemně podporovali, nebo to, že jsme si říkali, přece není možný, nemůžeme to jen tak jako vzdát. A tak jsme vždycky dali hlavy dohromady s klukama a prostě zase jsme našli řešení a jelo se dál, no. Ono je to vlastně o tom, že on se prostě hecnul a řekl, já přece nebudu s invalidním důchodem sedět doma, já nebudu se válet někde a pobírat důchod a odpočívat. Naopak chtěl právě dokázat, že je potřebný té společnosti, že naopak víc ukáže té svý rodině, že prostě umí něco prostě udělat i přesto, že má nějaké postižení a já na to zapomínám úplně, když s ním třeba jezdím na výlety. Já vůbec to nevnímám a myslím si, že i ta jeho rodina vůbec nevnímá, že by nějaký handicap měl a Jirka si to sám ani nepřipouští, takže v tom ho teda hodně obdivuju. No. V neděli, když přijedeme z chalupy, tak první, co jde do firmy, se podívat, jako, co přišly za objednávky, prostě pořád s tím žije. Každý ráno je ve firmě, to vám možná zaměstnanci říkali, že tam jako prostě už před 7 je, z toho jen tak jako neodejde. No. Tento dokument bych chtěl uchovat jako rodinnou záležitost hlavně a vždycky třeba, když bude těm mým následníkům zlé, tak bych jim chtěl dodat tímto dokumentem elán, optimismus i to, že v každé době si můžou najít něco pro sebe. Jak to říká můj lékař bratránek, dokud trefím na záchod, budu pracovat. Nyní přijíždíme na zámek v Budiškovicích, kde je zřízen domov pro seniory. Je to jeden z našich významných zákazníků, kde mám mnoho přátel a doufám, že se vám tady bude líbit. Společností Dentimed spolupracujeme více než 5 let. Zaváží nám 2krát do měsíce různé hygienické potřeby, například pleny, obvazy, pracovní rukavice, ochranné pomůcky na postele. A teď se vlastně nacházíme na staré části budovy našeho zámku, kde máme převážně ležící uživatele, kteří potřebují 24hodinovou péči. Na druhé části budovy na novostavbě
Máme obyvatele, kteří jsou soběstační a aktivně se zapojují do našeho chodu domova. Já nevím, třeba paní Klobasová, tak ta se nám tady stará o kytičky v zámku. Pan Šenkyřík, ten maluje obrazy fixami. Pak já nevím, třeba pan Bicenc, tak ten vyřezává z překližky každý den nějaký postavičky. Bude z toho měsíček. Tak ukažte. Takovejhle. No jo, no, ale mám tu málo místa, protože je to předělaný tady. Velká Lhota se to myslím jmenuje, tam je hospoda u Kožaka se to tam jmenuje. A oni tam si nějak hodně potrpijou, oni asi jsou tam hodně ty husitské církve. A oni si tam potrpijou hrozně na Žižky a to. A chtěli, aby jim namaloval do té hospody Žižky na koniu. No tak jak ho maloval Aleš. No a oni to tam potom slavnostně odhalovali dokonce a visí to tam do dneška v hospodě. A opravdu si toho teda považovali. Sem chodím odpočívat, přemýšlet a načerpat novou energii z čisté přírody. Napadá mě, že za těch 20 let firmy se podařilo udělat kus dobré práce, bilancovat a vzpomínat při tomhle výročí bych chtěl i na rodinu, syny a především vidět radost ze života u svých vnoučátek a přemýšlet, co dál, čemu se věnovat dál v etapě života zkušeností. Zítra bych vás chtěl pozvat na prohlídku naší chirurgické kliniky v Dačicích, kde se specializujeme na léčení křečových žil a bercových hředů. Pro mě znamenají peníze zboží. Já směňuju zboží něco za něco a prostě občas se tam objeví ve formě zboží i pár peněz nebo korun. Takže já se nesnažím žít tak, že mám tady moc peněz, který chci na každou cenu utratit, ale víceméně jsme se snažili investovat do obnovy zařízení vozového parku, počítačové techniky. A prostě, ať to zní trošku hloupě třeba ode mě, tak ty životní podmínky člověka zas až tak nevysávají finančně, protože sníte svý 4 knedlíky za den, 1 porci guláše, 2 piva. A jestli se díváte na menší televizi nebo na větší, a jestli jedete jednou za rok
do Egypta nebo nejedete, tak to bych řekl, že není pro ten život zas tak zásadní záležitost a spokojená, krásná dovolená se dá prožít i na Vysočině nebo v nejbližším okolí u hezkého rybníka, když máte kolem sebe fajn lidi. Musím říct, že jsem si vždycky zakládal na slušnosti a férovosti a jestli tohle to ten úspěch přineslo, tak to doporučuji každému, aby se takhle choval. Já jsem s tím nikdy problém neměl, splnit to, co jsem slíbil a mám z toho radost, že jsem nemusel lhát nebo podvádět nebo prostě krást a dělat to tímto způsobem mě baví, vyhovuje a považuji to za asi největší dar tomu podnikání, že se nám to tímto způsobem podařilo. Nemocnice byla původně města. Potom město začalo tvrdit, že na chod nemocnice finančně nedosáhne, takže ji předalo kraji. Kraj tvrdil, že Dačickou nemocnici, vlastně periferní nemocnici, nepotřebuje, takže se začala nemocnice přehazovat jako horký brambor. Město mělo úvahu, zda financovat nemocnici nebo radši výstavbu koupaliště, zvítězilo koupaliště. Takže máme letní koupaliště na 2 měsíce. A nemocnice, která sloužila vlastně celoročně, tak přišla k úpadku. V současné době máme to štěstí, že zasáhl pan Poláček s firmou Dentimet a v podstatě nás zachránil, protože bychom byli bez práce. Tak přátelé, já se s vámi loučím, vnoučata na mě čekají. Mějte se tu krásně, prohlédněte si okolí a někdy zase nashledanou. My bychom vám chtěli říct, že vás všichni máme strašně rádi a že vám všichni moc děkujeme! Tak pojď, ukáž mi toho John Deera. Předáváme si z generace na generaci tisíce korun v matraci, domy i byty družstevní, byliny v hlavě a vůbec všechno, co je v ní. Předáváme si z generace na generaci slzy i smích a legraci, právo na šlofík polední, lásku i nenávist a touhu nebýt poslední. Uchovejte, co minulost dává, máte povinnosti
čest pokulhává a blbosti jak břečťan popínavá. Blaničtí rytíři se válej, chceš-li něco změnit, jdi k volbám a nenadávej. Předáváme si z generace na generaci obrázky z defenestrací, cinkání klíčů z náměstí. A co zvyk pití piva u sledování reklamy, to vám nevadí? Předáváme si z generace na generaci míče i kola šlapací. Po dědečkovi hodinky tikají do dneška a nesou vzkaz a vzpomínky. Uchovejte, co minulost dává, máte povinnosti, ale i svá práva. Nesete odkazy svých předků, dnes pravda i čest pokulhává a blbosti jak břešťan popínavá. Blaničtí rytíři se válej, chceš-li něco změnit, jdi k volbám a nenadávej. Uchovejte, co minulost dává, máte povinnosti, ale i svá práva. Nesete odkazy svých předků, dnes pravda i čest pokulhává a blbosti jak břečťan popínavá. Blaničtí rytíři se válej, chceš-li něco změnit, jdi k volbám a nenadávej.